Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Obrovy schody. Před dávnými časy žil na skalnatém ostrůvku u irského pobřeží obr, z kterého šla hrůza. Obr si vytesal do strmé skály velikánské schody, které vedly až na vrchol. A tam nahoře si postavil zámek, který byl zahalený v mracích. Alespoň tak se to mezi lidmi povídalo. Ve skutečnosti ale nikdo zámek ani obra nikdy neviděl. Všichni se s loďkami skalnatému ostrovu obloukem vyhýbali a nikdo se neodvážil vyšplhat po těch schodech nahoru. Jednoho dne si vyjel na koni jeden chlapec z vesnice. Od malička ho všichni varovali, aby se držel dál od útesů, které stály naproti obrovu ostrovu. Ale než se nadál, stál s koněm na vysokém útesu. A zrovna když si říkal, co se asi skrývá za mlžným závojem, ozvalo se obrovské hromobití. Dopadl na ně hrozivý obrův stín a o chlapci už nikdy nikdo neslyšel. V té vesnici žil jeden kovář, kterému se čas od času zdály sny, které se vyplnily. Většinou se mu zdály takové věci, jako že mu spadly klíče k ohništi. Ale jeden rok, zrovna potom, co zmizel ten chlapec, se kováři zdál pozoruhodný sen. Chlapec se mu zjevil ve snu a seděl na svém bílém koni. Řekl kováři, že ho drží obr v zajetí na svém zámku a prosil, aby ho přišel vysvobodit. Kováře napadala spousta věcí, které by rozhodně dělala raději. Jak můžu vědět, že si se mnou nezahrává moje fantazie? Nechám ti tady důkaz. Kůň zvedl kopyto a pak všechno potemnělo. Ráno se kovář probudil a našel pod polštářem hřebík z podkovy. A ke všemu měl navíc na čele obtisknutou podkovu. Později toho dne se kovář přistihl, jak stojí na útesu a zírá na ostrov a na velikánské obrovy schody. Zbláznil jsem se, ten sen mi dočista zatemnil mozek. Slunce už zapadalo, když kovář uvazoval svoji loďku ke skále. Před ním se tyčily obrovy schody. Zdály se nezdolatelné, ale kovář věděl, že to musí zkusit. Supěl a stěžka oddychoval. Byla téměř půlnoc, když se vyškrábal nahoru. A před ním se objevil mlžný opar, který zahaloval obrův zámek. Nadechl se a vkročil do mraku. Tápavě kráčel až na konec oparu a před sebou spatřil obrovské černé dveře. Jakoby dveře ucítili jeho přítomnost. S rámusem se otevřeli a vpustili ho dál. Kovář vešel opatrně dovnitř. Před ním se prostírala dlouhá tmavá chodba. Cestu osvětlovaly jen malé louče. Zanedlouho došel k dalším dveřím. Náhle se rozletěly a před ním stál sám obr. Šel z něho strach. Jeho stráže nevypadali ani jako člověk, ani jako zvíře. Kdo ruší mé večerní hodování? Jsem nejstatečnější muž z celého Irska a přišel jsem vysvobodit chlapce, kterého jste před rokem unesl. No, jak si přeješ? Přiveďte chlapce! Na ta slova stráže obživly. Otevřeli ohromné dveře, z kterých v tom okamžení vyjel chlapec na bílém koni a pak další a další a další, až se před kováře postavilo 8 stejných hochů na 8 stejných bílých koních. Když vybereš toho správného chlapce, aniž by ses na cokoliv zeptal, můžeš svobodně odejít, ale jestli se zmýlíš, zaplatíš za to životem. Kovář polkl na prázdno. Strčil si ruce do kapes, aby se mu netřásly, a tu nahmatal hřebík, který mu nechal kůň pod polštářem, když ho ve snu kopl. A tak dostal nápad. Prohlédl si kopyta prvního koně. Všechny hřeby byly nedotčené. Podíval se na kopyta druhého, třetího, čtvrtého. Obr byl tou hrou unavený. Tak dost, kováři, rozhodni se. Kovář se sklonil, aby se podíval ještě na jedno kopyto a tady to bylo. Našel díru po vypadlém hřebu. Tohle je ten chlapec. Obr musel svůj slib splnit a zanedlouho už byl kovář, chlapec a jeho bílý kůň bezpečně zpátky v loďce a na cestě k pevnině. Ale od toho dne se už nikdy žádný chlapec neodvážil dojet s koněm až na vrchol útesu a nikdo už nevstoupil na obrovy schody. Vyrobila Česká televize v roce 2016.